Čau pyromani, máme tu další video, rozhodl jsem se ještě letos natočit poslední unboxing. První část bude můj nákup, to si ukážeme teďka a bude další část, kde bude nákup mýho pyro kolegy. Takže budou dva unboxingy v jednom videu. Tak si pojďme ukázat, co jsem vzal já. Já jsem bral z Pyrotechnika Rozehnal a nákup nás vyšel na 1584 korun. Jako první, úplně poprvé, tady mám dýmovnice Big Smoke. Vlastně to jsou, jak každý zná dětskou pyrotechniku, ty malé dýmovničky, tak se začaly vyrábět tyhle ty větší. Co jsem viděl videa, tak mají pěkný kouř a samozřejmě jsou větší, takže kouřej díl. A ty bych určitě doporučil. Podívám se tady na cenu, stály 82 korun a je jich tam 8 kusů. Takže si myslím, že se to vyplatí. Dále tady máme dvakrát storaný minomet, ze kterého vylítávají barevné světličky. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že tam je ještě přidaný efekt, že tam jsou nějaký práskající světlice, ale nejsem si úplně 100% jistý, ale myslím si, že to tam přidali, že už to není jenom klasický světličky. Výrobce je Klásek a jak jsem říkal Storan, takže to máme dvakrát. Dále tady máme fontánový mix, jsou tam čtyři druhy. Tenhle ten mix nás vyšel na 109 korun, takže myslím, že taky parádní cena. Pak tady máme nějakou dětskou pyrotechniku, další balení meteoritku na letošek a pískající Scream Mini. Dále dýmovnice, který má zahajíme letošní silvestrovský speciál. Jsou to všechny barvy vlastně, co se vyrábějí. Dýmovnice Čmoudík. Tyhle ty jsou starý a tyhle ty jsou ty novější. Nejdýl z těch barev by měla kouřit černá, co mám vyzkoušeno. Takže brali jsme oba dva balíky starých i nových a tím zahájíme silvestrovský speciál. Letos teda bude zahájený tady těma menšíma dýmovnicema, ale zase jich bude víc, tak snad nebude foukat a bude z toho pěkná barevná duha. Jako další dýmovnice, tady jsou ty, co vždycky doporučuji, za mě jsou nejlepší. Na Pyrotechnika Rozehnalo dýmovnice RDG 1, jeden kus stojí 57 korun, co si myslím, že je ze všech stránek nejlevnější, kde to takhle sehnat. Takže takhle, myslím, že měla být oranžová, když tady ta vypadá, že je červená, ale má být oranžová a zelená. A pojďme na poslední tři věci, to budou kompakty, tady miniaturní kompaktík Scream, co jsou vlastně v kompaktu pískající čínské raketky. Je to storaný. A dva kompakty, které půjdou do půlnočního finále, který budeme odpalovat 8 kusů přes dálkový odpalovač. První kompakt je Draco, a který kompakt Draco má 25 rán o průměru 25 mm a stal nás 379 korun, což je taky super, má pěkný efekty, střídá se to pěkně do stran. A jako druhý kompakt na půlnoc, moment, já si to tady položím. Tak, už se podařil kompakt vyndat. Je to opět šikmý kompakt, takže bude střílet pěkně do stran a je to kompakt Airshow. Kompakt Airshow je sice kratší, má jenom 30 sekund, ale ty efekty se mi líbily, když ta cena, která je dobrá, je za 439 korun. Takže i když to je kratší a bude to hnedka fuč, tak za mě se to vyplatí. A vlastně, no nejdřív si řekneme, má 49 rán o průměru 20 mm. Je tam 7 různých sekcí efektů, nebo druhů efektů. A tyhle ty dva kompakty jsem bral na půlnoční speciál, který budeme odpalovat přes dálkový ovladač a máme tam vybraný z toho, co jsme letos kupovali, tak ty nejlepší kompakty. Takže snad to bude stát za to. A tohle by bylo všechno teda z mýho nákupu.
Bude to poslední nákup z e-shopu letos, už nic neplánuju, i když všichni víme asi, jak to je. Ještě někde mě může něco zlákat, ale to bude maximálně Lidl nebo někde, když půjdu někde kolem. A teď přejdeme teda ke kolegovi a kolega ukáže, co koupil za poslední letošní nákup na Silvestra on. Takže čau, zrychleně tady to řeknu. Objednávka kolegovi nepřišla, 4 dny potom, co si ji objednal, tak vlastně dneska, co tohleto točím, tak mu přišlo do e-mailu, že objednávka přijde až těsně před Silvestrem, takže jsem musel zaimprovizovat a stáhnul jsem si program, přes který vlastně točím obrazovku mýho mobilu a slyšíte můj hlas, takže si v rychlosti řekneme, co v té objednávce je. Byly tam single shoty Puff, 5 kusů balení, potom fontánky Field Mouse, 24 kusů, 2 římské svíce 10 raný, nejsou to ohňostrojové, jsou to klasicky se světličkama, potom dětská pyrotechnika Crazy Mosquito, petardy Matchcracker 3 ranový a dětská pyrotechnika Mini Monsters, dál mini rakety, kde 12 kusů, dýmovnice Smoke TS40, oranžovou, tu jsme brali jednu, koukali jsme se na efekt a vypadala dost dobře, takže jsem na ní zvědavej. Potom tam je menší ohňostroj Monkey 16 ranej o průměru 20 mm, takový klasický menší průměrný kompakt, ale byly docela fajn efekty. Petardy Tarantula a petardy Mata a ještě samolepku SK Adventures. Bohužel jsem to teda musel nahrát takhle. To je ta objednávka, kterou měl nahrát on, ale bohužel je to tak, jak to je. Když to přijde před Silvestrem, tak to zařadíme do našeho arzenálu, když ne, tak máme co točit po Silvestru. Tady ještě si ukážeme, byl v Albertu vlastně u Vietnamců, co tam mají za pyrotechniku. Mají lepší pyrotechniku, takovou tu klasickou, co se dá sehnat na e-shopech. Nemají takovou tu klasickou, co mají ostatní řetězce, Lidl, Kaufland a tohle. Takže tam mají takovýhle pěkný výběr. A z toho vlastně ještě bral 2 motýly a 5 těch dýmovnic. Dýmovnice se nám docela nakupily, takže se teďka budeme modlit, aby na Silvestra moc nefoukalo, jelikož nebudeme ve městě, budeme ve vesnici, kousek u Čáslavy, odpalovat na louce, takže když bude větrno, tak to bude na hovno a dýmovnice prostě vyškrtnem, pokud bude foukat. To by bylo teda z tohoto videa všechno. Užijte si všichni svátky, díky za sledování a potom přijde Silvestr, den D a jdeme odpalovat. Tak zatím čus.